Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na další DC komiksový komplet, kde nás čeká opět Catwoman Edda Brubakera. Možná si pamatujete, že já jsem pár týdnů zpátky mluvil o této knížce Silnina Velká loupež, kde se Ed Brubaker spojil s legendárním krestýřem Darwinem Cookem a ten výsledek stál fakt za to. Ed Brubaker, pokud to neznáte, pokud vám to nic neříká, tak je to autor, který si udělal jméno právě na takových jako kriminálních příbězích. Krásně zachycuje špínu té ulice. Česky od něj můžete znát Kriminál, Fatal, pokud se podíváme na mainstream, tak tady máme Catwoman, máme Gotham Central a u Marvelu mu vyšel třeba Kapitán Amerika Zimní voják, kde oživil Buckyho. No, buď tahleta knížečka, tahleta série měla obrovský úspěch a Ed Brubaker dostal Catwoman na hraní celkově a jde na tom krásně vidět vlastně rozdíl, když píšete uzavřenou minisérii a když píšete vlastně ongoing. Jo, takhle to vypadá. Catwoman, po stopách Catwoman, o tom tady dneska bude řeč. Protože když, nebo takhle, DCčko celkově chtělo změnit pojetí Catwoman. Jo, nechtěli, aby to byla taková ta Batmanová femme fatale, která tam pobíhá v tom fialovém latexu a svádí netopíra. Chtěli, aby se postavila na vlastní nohy, chtěli ji nějak zmodernizovat. A to právě Ed Brubaker tak nějak udělal v té velké loupeži, kde netopír vůbec nefiguroval, ona se tam prostě střihla velkou loupež, ale přece jenom nemůžeme mít úplně tak jako hlavní řadu o záporačce. Takže tady je posun k takové antihrdince, kdy Selina nám míří, nebo se vrátila do Gotemu a přemýšlí, co tak jako se svým životem teda bude dělat. Jo, kdy nemá zájem zase se zaplítat do těch velkých superhrdinských her a nahánět se s Robinem a s ostatníma a Duma, pak se rozhodne, že se stane ochráncem East Endu. Podobně jako Daredevil stráží Hell's Kitchen, tak ona si vybrala čtvrť, která je, nebo bojuje právě jako s chudobou, jsou tam prostitutky, drogoví díleři, je to takové to prostředí, které Brubakerovi perfektně sedne a je to prostě čtvrť, kde i policajti nemají zájem vyšetřovat nějaký jako případy, koho zajímají mrtví prostitutky, že jo, to je špína ulice a ona se rozhodne stát jakoby jejím ochráncem. No a než ten příběh začne, tak právě dost stránek trvá, než se ta Catwoman vlastně takhle najde. Začínají se tam objevovat nějaké vedlejší postavičky, které se budou v té sérii dál jako objevovat a dál vyvíjet. Vrácí se nám tady i ten soukromý detektiv Slam Bradley. I když to ten Ed Brubaker píše dobře, tak mě tady ta omáčka kolem těch detektivních příběhů příliš nebavila. Tady nové postavy, co se tam objevují, mě jako nepřišly nějak extra zajímavé. Třeba její kamarádka Holly, která jela v drogách a teďka u té Seliny nachází útočiště, staví se na vlastní nohy. Mě byla docela ukradená, ale asi z velké části to bude tím, že mě ani samotná postava Catwoman byla vždycky taková ukradená. Nikdy jsem si ji neoblíbil a celkově ten svět a to, co řeší, mě vždycky bylo takové hodně vzdálené. Jo, to je celkově další problém těch DC hrdinů. Jo, jsou dokonalí, nemají žádné slabosti. Ona, jako pro ní je život jedna velká hra. I když se teďka staví do nějaké té role té ochránkyně a jakési temné rytířky East Endu, která se nebojí vytasit drápky a být občas jako drsnější než Batman, tak mi to k ní moc jako neštimuje. Ale to je přece jenom ta omáčka, proč si komiks kupujete, jsou i ty příběhy. A jsou tady dva. V té první se Selina pouští do vyšetřování vraždy prostitutek a v té druhé pak jako začíná pozorovat, že na místní policii něco smrdí a něco tady tak úplně nehraje. A tady už je Brubaker ve svém živlu. Tady podobně jako třeba v Kriminálu nebo v té Gotham Central rozjíždí povedenou detektivku, hrdinové jako tam sbírají stopy, zjišťují, že v těch případech je něco víc, padají na hubu a je to fajn. Ale není to tak fajn jako ty ostatní Brubakerovy komiksy. Navíc, když se podíváme na finále toho prvního komiksu s těma prostitutkama, tak tam Brubaker použil něco, co se k němu vůbec nehodí a podle mě to ten příběh dost zhodilo, byť jako pro PR texty v tomhleto kompletu píšou, jak jako fanoušci na to reagovali s nadšením, jak to bylo boží, tak mě to jako spíš ten příběh tak jako zabilo, ale beru, že to někoho může bavit. Ten druhý naopak už šlape dobře, skvěle graduje a má výborný závěr. Jak hodnotit tuto knížku je hodně těžký. Pokud jste komiksový nováčce a čtete třeba jenom DC komiksový komplet, čtete superhrdiny, myslím si, že z tohoto budete hodně nadšení, protože to jsou fakt jako nadprůměrný příběhy a i když jako Brubaker se nemůže tak urvat ze řetězu, jako to dělá jinde, nemůže tady dávat takový velký důraz na sex, na drogy, na krev, tak jako napsal obstojný příběhy. Na druhou stranu, pokud máte Brubakera hodně načtenýho, znáte Kriminál, znáte Fade Out, znáte ty jeho autorský série, tak tohle to působí jako takovej slabý odvar. U té předchozí Catwoman to hodně tahal nahoru ten Darwin Cook, který ten
tuctový příběh oživoval právě tou hravou kresbou, experimentováním s panelama. To tady bohužel chybí. Darwin Cook jako dělal na tom prvním příběhu s těma prostitutkama společně s Mikem Alleredem, kterým ho mám hodně rád, ale Allered, než aby se pouštěl do vlastního stylu, tak se spíš snaží kreslit jako ten Cook, snaží se to tak jako sjednocovat, ale té kresbě chybí ta hravost. Jo? Když porovnáte tohleto, porovnáte s tou Selinou velkou loupeží, tak je ta kresba úplně jinde a nechytá se. Rozhodně není špatná, to ne, ale není tak dobrá. Stejný v uvozovkách problém máme s tím druhým příběhem, tam to kreslí Brad Redder a opět, místo toho, aby si našel vlastní styl, který k té Catwoman sedne, tak se snaží kreslit jako Darwin Cook, snaží se tomu hodně přiblížit, byť místy jako nemá tu hravou linku a ty postavit přece jenom trošku víc jako prokresluje a neháže to tak do toho kartoonu, tak furt je to prostě snaha být jako ten Cook a to tomu komiksu škodí. Jo, není to, opakuju, není to špatná kresba, furt se na ní dobře dívá, furt jako dobře pracuje s tím médiem, ale není to ono. Byl bych mnohem radši, kdyby si našli vlastní cestu, než se snažili jako jít ve stopách té legendy. Takže Catwoman po stopách Catwoman, já z toho mám takové rozpoluplné pocity. Je to dobrý komiks, za 250 Kč dostanete 8 sešitů Brubakerovy kriminálky, je to fajn, ale pokud jako vybíráte, co si koupit, tak bych vám spíš doporučil jít právě po Kriminalu, po Fatal, nebo třeba po Gotham Central. Tohle je, jako, je to furt dobrý Brubaker, ale je to slabší Brubaker z mýho pohledu. To je z dnešní komiksový bublin všechno. Už to znáte, lajky, palce, zvonečky, komentáře, sdílení a tak dále. Komiksu zdar.